Takže ahoj, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska tady máme opět takový kratší video, ale i tak bude něčím speciální, protože, jak si můžete všimnout, za mnou jsou právě Alpy, právě se nacházím v Rakousku a rozhodl jsem se, že tady natočím takový krátký video, který bude 10 faktů o Rakousku. V Rakousku se nachází nejstarší zoologická zahrada, která se jmenuje Schönbrunn Tiergarten. Je ve Vídni a byla založena Františkem I. Štěpánem Lotrinským v roce 1752. Rakouská vlajka, červená, bílá, červená, je jednou z nejstarších vůbec jako na světě, protože vznikla už v roce 1191. Rakousko je jediná země Evropské unie, která není členem NATO. V Rakousku se taky nachází nejvyšší vodopády Evropy, mají až 380 metrů a jmenují se Krimmelfalls. Na seznamu světového dědictví UNESCO je zapsáno až 12 rakouských památek. Mezi nimi například Semmeringská dráha, Neziderské jezero a lázeňské město Baden. Přibližně třetina lesní půdy v Rakousku je chráněná. Možná i tenhle les, který je teďka tady vedle mě. Ve Vídni, což je teda hlavní město Rakouska, sídlí až čtvrtina obyvatel Rakouska. Pokud například pijete Red Bull, což je asi jeden z nejznámějších energetických nápojů, tak ano, ten vznikl v Rakousku, ale i tak nedává křídla. V Rakousku lidé pracují přibližně 45 hodin týdně, což je teda většinou víc než jako ostatní obyvatelé v Evropě. Nejvyšším bodem Rakouska je Glockner. Doufám, že to jsou dobře, každopádně. Tenhle ten vrchol má 3798 metrů nad mořem. Tak jo, to by bylo všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. A jo, my se uvidíme zase u dalšího videa. Zatím, čau.